tomhle Ekloboxu vidíte něco, co jste ještě na Coolu doposud neviděli. Jestli sníte o driftování a nemáte peníze na nějakou zábavnou zadnokolku, tak vás možná na nějakou dobu zahojí driftovací tříkolka, který se říká Drift Trike. Je to cool věcička, kterou parádně reprezentovali ve svým hudebním klipu třeba i takový 21 Pilots. Na pražském Vítkově se konal Drift Trike Jam, bylo parádní počasí a nálada a tak jsem šel okouknout, jak se na těchto high-endových tříkolkách s poplastovanýma zadníma kolama hromadně závodí. Ten sport v Čechách je hodně mladý. My jsme v podstatě začali v roce 2013, kdy jsem zahlídl nějaký první kousky na internetu a řekl jsem si, to musím mít. Jak si tak pamatuju, tak větu tohle musím mít jsem nejvíc používal, když jsem byl malej. Úplnej prapůvod je určitě v nějakých 60. letech v Americe, kdy malí děti jezdili na plastových tříkolkách, který sami od sebe driftovali, aniž by to kdokoliv chtěl. Čistý jako drift trike vychází z Austrálie, z Nového Zélandu, kde to začali stavět a lítat na tom, na těch jejich dlouhatánských kopcích, kde začali dělat downhilly. A tam tak se to rozvíjelo dál do světa. Co si budeme povídat, kopce jako na Zélandu tu sice nemáme, ale týpci, který jezdí z Krpálu na Vítkově, samozřejmě chtějí, aby jim jejich tříkolky driftovaly co nejvíc. Jsou navíc kreativní a vymysleli si v rámci závodu třeba takovou parádu, jako je Dead Race, což znamená, že jedou hromadně všichni závodníci z kopce a vyhraje ten, který nejen protne cílovou pásku jako první, ale navíc ještě musí vyexovat celý pivo. Tohle je fakt dobrý upgrade dětství. Otázkou zůstává, jestli je kde si hrát, kromě ofiko závodů. Je to dobrá otázka, kde se s tím dá jezdit. Zatím řekl bych všude. Zatím spíš policajti koukají a tleskají a okukujou, ptají se, ale záleží asi na tom, jak se kdo to bude chovat. Přesně tak. Nejde o to, co děláš, ale jak se u toho chováš. O tom by mohl vyprávět Michal, majitel motorizovaný Drift Trike tříkolky, která má 200 motor a umí vytáhnout 80 kiláků v hodině klíďo v plném driftu. U nás to máme dobrý v Trutnově, že máme cyklostezku, která fakt vede přes celé město. Já se dostanu z jednoho konce na druhý po cyklostezce, takže ale po té jezdím jako jenom v klidu, tak chill, tak je. Protože když jsem jezdil s helmou, tak mě vlastně babky mátily holí po hlavě, což nebylo moc příjemné. Ale když jedu s čepicí, tak je fakt klid, takže spíš se chtějí fotit. Takže milí budoucí cíkolkáři, aby policie tleskala a starší občané byli spokojeni, jezděte v čepici. Mějte pod čepicí, hezky pozdravte a užijte si tu driftovací srandu, než našetříte na nějaký to auto. Pak už to tak jednoduchý nebude.